Takže já vás opět vítám u hraní hry Harry Potter a ohnivý pohár. Bezprostředně po natočení prvního dílu nahrávám i druhý, takže se omlouvám, pokud jste mi třeba něco poradili a bylo to jako opravdu významné a já jsem to ještě v tomhle díle nepoužil, tak se to asi v dalším díle už objeví, nebo možná natočím i třetí, protože musím říct, že mě to překvapilo tahle hra, že mě to docela táhne hrát dál. Ale mám pocit, že už jsem si uvědomil, kde je problém, proč mě tahle hra nevyhovuje. Jednak proto, že když si tady projdeme, tak vidíme, že ta hra má prostě strašně málo úrovní. Ale problém je v tom, že nejspíše to dopadne tak, že my splníme třeba tenhle úkol, splníme první turnajový úkol a pak budeme muset třeba prohledávat ten zapovězený les nebo okolí Bradavic ještě nějakou tu dobu. No každopádně jdeme do zapovězeného lesa, kam asi jdeme díky tomu, že Hagrid nám chce ukázat dráčka. Doufám teda. Nebo tam jdeme jenom tak se podívat na procházečku. Karty jsem opět neřešil, ale můžeme se zase podívat, jestli to náhodou nějak nejde, ale já jsem z toho fakt zmatený, jako. Nebo že by se to muselo kupovat hlavním menu? To si nemyslím, to je blbost, ne? Už se to tu zobrazuje. Musím se podívat na podrobnosti. Zvyšuje Harryho energii o 10, jo takhle. Toto dělá co? Taky, to jsou stejné, zvyšuje sílu kleteb, tak to si dáme. A tam jsou prostě screenshoty z filmu, jo, takhle to funguje, tak tu akci si můžeme zlepšit, aha. A můžeme u Hermiony třeba, taky něco máš, Hermi? Má. A ty máš drahé karty, co máš tady? Když se Hermiona postaví vedle kamaráda se stejnou kartou, jejich energie bude doplněna. Zajímavé. A co máš tady? Prodlužuje trvání kouzla Magicus Extremos. Jo, tak ona umí jiné kouzla asi a takhle to je, že ona používá něco, ty používáš něco. Nebo ne, počkej, Magicus Extremos je to, ne, to je určitě ta speciální, ta schopnost. Aha, už na to nemám fazole. Jo, takhle to je. To je podle toho, kolik kdo si nazbírá fazolí. Aha, já jsem myslel, že jsou společné. Jo tak, tak vidíte, už se poučuju sám, no. Tak každopádně si aspoň můžeme nastavit u postav už alespoň nějakou tu kartičku. Tak pojďme. Takže máme tu... Asi to nemůžeme vybrat jinak, asi musíme ke každému vybrat jiné, jo takhle to je, ano, nemůžeme mít tři stejné, ale zlepšili jsme se, to je důležité, pojď, dej. Tak, Ronaldo, ty nemáš nic, ty jsi loser. Hagrid led Harry, Ron and Hermione into the Forbidden Forest. He had something important to show them. It was a Hungarian horn-tailed dragon. A už jsme v lese. Už jsme v lese, nám se zvýšil ten... Vidím, že se nám zvýšil ten... Že se nám zvýšil ten bar, že budeme ho mít, moct mít asi dvakrát díky té Hermionině kartě, tak to je super. A tady je ukrytý štít. Mohli byste mi prosím helfnout? Budete tak laskaví, moji přátelé drazí? To je hrozné, že vy vydržíte už tu ten směr, abyste tam mohli vejít. A ona vám ta hra udělá takovou srandičku, že vy, protože ti ostatní vaši kamarádi to ještě nedělají, tak nějak se rozhodnou, že prostě vám bude ta postava od toho utíkat. Co to je? To asi není kamarád. Měl bych takový odvážný typ, že to asi nebude kamoš. Jde to zničit jenom takhle, nebo na to musím... Jo, takhle asi to bude. Jo, takhle to je, to odpálíte pryč, tím můžete i útočit na něco asi. Tady máme úly. Jo tak, to můžeme využít asi evidentně, jo počkej, oni se spawnujou. To je, jo tohle je Dýmjová hlíza, aha, už chápu. Opět jsme získali nějaké ty další bonusy a můžeme asi... Tím zničit toto, předpokládám, tohleto pole bordelu. Což mi asi moc nevyšlo, ale tady je štít, tak ten si asi můžu přiakciovat. A tenhle ne? Jo, on se zasekne, takže my si musíme tam dotáhnout. Au, počkej. První tě z orchidiusuju. Pak až se budu zajímat o zbytek, nazdar. Jo, počkej, to aj přitahuje aj nepřátelé, to jsem si nevšiml předtím. A oni se taky jenom tak objevují, nebo je to nějaký důvod ještě speciální, proč tu jsou? Já vím, že mám vystřelit Dýmjovou hlízu, ale kde je? Musíme se... A tady je. Počkej, já se musím otočit. Počkej.
Tady. Bim. Přesně tak, takhle jsem si to představoval. A máme třetí štít a vyhodí nás to z té úrovně? Nevyhodí. Tak proč nás to předtím vyhodilo z té první? Tak tomu nerozumím. Aha, jsem zabil chudinky dýmějové hlízy. No ještě, jau, potvory jedny. Teďka není úplně výhodné, jak chodíte takhle pozadu, tak nevidíte ani prd. Ještě se podívám tady. Tady, jau, počkej, ona tu je. Zmiz. To je ještě druhá strana, kterou jsem nešel. Počkej, jo, tady je dráček, tak to je taky důležité očarovat. Počkej, jo, tadyka jsem přišel. Jo, tak to je jasné. To je jasné, tak to už víme, kde jsme a víme, že už nám tu nic dalšího nezbývá. Takže můžeme jít s klidem dál, no, počkej, dýmějové hlízy se zbavíme teda jednoduchým zatažením a zahozením. A zbavíme se i této slečny. Ovšem, tímto stylem. Tak. Výtučně. A toto čo? A do toho musíme dát ještě jednu asi. Pravděpodobně typu jiné. Proč mě to teda sem pouští, když tu nic není? Tomu nějak příliš nerozumím. Jde zabít i tady, jo počkej, aha. Já pohnu kamenem a objevíš se ty, tak to není moc dobré. To se mi moc nelíbí. No asi máme jít dál, tam to vypadá, že tam asi už nic neobjevíme, takže jdeme natáhnout zase jednu hlízičku. A to vyšlo docela dobře, tak tady nic. Tak, zase tady budou kamarádi, no jistě, bláto, plazy, nebo jak se to jmenuje. Ahoj. Nazdar, chlapci moji drazí. Jauvajs. Tak, zase jsme je zvládli celkem rychle. Ono to s nima není moc složité totiž. Když to teda nekazím. Jako co máš za plán, že hodíš na bláto plaza ve vzduchu kameň, nebo co to bylo zase za myšlenku, Hermionko, prosím tě, já jsem myslel, že jsi inteligentní. Jo počkej, sem se dá vylézt. Aha. Co je tohle? Ty vole, to... Ty vole, tož to bylo zajímavé. Tady proletěl normálně kolem nás drak. Co je? Však na ně nemůžu čarovat. Proč na ně nemůžu čarovat? Proč na ně nemůžu... Co? Já si musím fakt trefit ten kotlík. Co? Není to tak? Já teď jdu zase ale nějakou jinou stranou. Teď jsem zase vlezl někam úplně jinam. Kam jsem to zase vlezl? Jo takhle, tady je ta stěna. Ať už je po vás, zmiz. Tak a teďka chci najít ten kotlík, nebo jak to udělat? Píče, tady je fakt ten drak? Ty vole. Dobrý štít, ale já jsem chtěl se dostat tam k tomu ještě. Jak se tam dostanu? Co když ho zvednu a hodím na to? Pusto, Hermiono. Já jsem ho chtěl jenom hodit na to. Jo, tak šlo to tak, vidíš. Udělal jsem to správně. Teď se budu muset zbavit těch dýmějových hlíz ještě jednou teda. Protože, Ježíš Maria, kdybyste se furt nespawnovali, ani bych se nezlobil, popravdě. Zmiz už. Ještě další, pane bože. To hlavně tady to na ně musím hodit, no, výborně.
Ježiš Maria, ono se to zas objevilo mezi tím. Pojď. Kotlík. Bim. A můžu jít? Ne. Výborně. Proč mě to furt tady něco ubližuje? Já chci jenom jít mírumilovně dál. Tak, tady musíme proběhnout, když nám drak pomohl. Počkej, a tady je ohňa. Tady je ohňakus. Pojďte mě pomoct. Povede se nám. Výborně. Tak. A jsme zase o kousíček dál. Možná jsme tam na začátku nějaký štítek minuli, ale... Každopádně jsme jich sebrali relativně dost, tak to vypadá, že se dostaneme až ke drakům. Aha. Že by je ale tady nechali tak volně poletovat, to se mi nezdá. Počkej. Počkej, jsem se potřeboval napít, víš, tak... Prosím tě, nespěchej, dráčko. Hlavně máme pořád v zásobě žáby, takže je to dobré. Jo, počkej. To jsem nechtěl sice, ale dobře. A nakonec to asi nebyla zas tak špatná volba, jak vidím, kolik vás tu je. Tak, pojďme to už uhasit. Dobré, dá se projít. Kdyby se Harry nerozhodl, že bude dobré do toho i narazit. Já bych potřeboval nějaké životy, jako, tady nic není. Tady nejsou životy vůbec, tady je všecko jenom ne životy, které bych potřeboval. A tam už jsou, tam už nějaké vidím, tak to bude dobré. A nechcete mi pomoct, jako? Děkuji, Roné. Rád je smutné, že si musím dvakrát říct. Tak, tady určitě přijdou teď salamandři, no to mám radost. Nebo co to je? Každopádně to nevypadá moc přátelsky tady tahle věc. No, pojď ke mně kotlíčku, no, pojďte ke mně, no. Tak, ať mám živůtky. Kde to lezu zase? Ježíš, kam jsem to zase vlez? Tak, tohle už se musíme jaký zbavit. A dejte mi ty fazole. Zase žádné životy, ale jak to vidím, no. A tady taky navíc nic nenajdu. Nevím teda, do čeho jsem začaroval, ale něco jsem přece jen našel. Pojďte mi pomoct, Ronalde. Vás člověk opravdu musí žádat 8krát. A toho, tady toho ohně jako dost. No konečně. Jau. Hergot. Už jsem si myslel, že je to bezpečné, ale ne. Počkej, proč nemůžu? Já jsem chtěl celou dobu začarovat na tu hlízu a mě to prostě nešlo. Jau. Já už asi umřu, no. To už nevypadá dobře se mnou. Mám 6 životů, tak to už asi dlouho nevydržím. To bych musel mít štěstí a... Proč na to nemůžu začarovat? Však doteďka to šlo? Nebo to musím nějak omráčit nebo... Však doteďka jsem na to mohl čarovat, abych to tak zatahl pěkně. To byla dobrá vlastnost, to se mi líbilo, ty to nejde. No tady, no. Jo, to musí, to, jo, to je jako udělané, takže to můžeš jenom v části, ve které se chce hře, aby to tak šlo, jo. Tak to je taky super. Aha, to teďka neprojdu, to musím počkat ještě, jau, musím počkat ještě na jednu. Takový divný zvuk tu je, ale mohla by tu být aspoň jedna ta. Jo, tak já jsem to hodil až takhle daleko, tak to jsem si nemyslel, že se mě povede. Uhni, Hermiono, já mám tady prácu. Ne, to ne, nechci, já chci tuto. Tak to zahoď, ne? Proč to nehodíš?
Tak, výborně, můžeme jít dál. Nevím, jestli tu teda něco bude. Je tam teda soška draka, tu teda jako vidím. Pomoc, že by někdo? Na co, že? Však Harry si poradí, on se s tím bude tahat sám jako hňup. Na co by jsme mu pomáhali, že? Já vás znám. Další dráček. Je tu něco, najdeme tu něco. Jo, počkej, tady nám to zatarasilo. Ježíš, už jsou tady zás. Už jsou tady zás, já jsem vás čekal. Tak. Pojď pomož. Aha, tak já to zvládnu sám, dobře, já jsem si myslel, že jsem slabší. A salamandříci, jak vidím ty ohně, co? No jistě. No je, už jsou tady kluci ušatí. Tak zkusíme si pomoct. Jo, počkej, ty to dáváš na takovou vzdálenost, jo, kámo. Mám jeden život, hoši, jsem kaskadér trochu teda, evidentně. No to bych chtěl naprosto jasně uhasit ty ohně, tak mohlo bych se o to pokusit ještě teda, ale ten salamandr mě už asi trefí. Aha ne, on se na mě vykašlal, až ten další. Ale mám naštěstí 6, teď už teda jenom 5 žabiček, takže jsem v klidu a jdu uhasit oheň. Jo, já jsem hasič, já jsem dobrovolný hasič Harry Potter. Mojím popisem práce je tady tato činnost. Já to rád to dělám, rád dělám to s láskou. A povedlo se mi to dokonce i, takže to dělám správně evidentně, tak. Králíku, ty běž pryč už. Tak já se tady poradím s tímhle jedním. S tím si poradím úplně bez problému, protože ten hňup se zasekl do stěny a nic nedělal tím pádem. Tak. Tak, to by mělo být za náma. Akorát mě překvapuje, že všechny ty štíty, jestli, nebo možná jsem je jako fakt minul, ale že bych je tolik minul za takovou dobu. Není tu někde štít? Na Turika jsem přišel vlastně. Jo, to je nebezpečné, ty houby, oni nevypadají totiž moc. A tady je něco ještě, tady v té pravé části. No je tady hodně hromada fazolek, ale... A houbu, počkej, na jakou houbu jsem, co se slažek, jsem tady očaroval na houby asi 100krát. A tady už jsem taky byl. Jakou houbu, pane bože, na co jsem to seslal to kouzlo? Jo, taková červená, aha. To jsem si nevšiml doteďka, ani jedné teda. No, vezmeme si životky. Jo, mám vlastně nějaký ten život navíc. Díky tomu perku. Tak, teď už nevím, jestli jsme už na konci. Možná ani ne ještě. Nechceš na to červat? Harry? Děkuji. No, děkuji, Harry. A štítek. Tak, to je super. Počkej, neutíkej mi. Pojď sem. Mám jich 6. To je docela dobré. Jako možná neseberem úplně všechny, ale když bychom sebrali fakt těch 7 třeba ještě jeden našli, tak by to bylo tu super, jako to by bylo... Teď jsem se málem spálil. Naštěstí mi to nakonec nevyšlo. A tento level je teda docela dlouhý, jak to pozoruju. Tady jako už... Bloumáme dlouho tímto levelem. Ježíš, počkej, bacha. To je teda odolný strom. Naštěstí jenom začal trochu hořet. Ale fakt málo. Pojď Harry, neboj, nespadneš, nejde to, ta hra mi to nedovolí. Já bych možná v některých chvílích i uvažoval o tom, že tě schodím, ale... Počkej, zahodím dolů, to bude nejjednodušší. To bude možná úplně nejjednodušší, no, naházet dolů ze skály. Jo, tady je ta houba jedna, už ji vidím taky, no. Ale tak doteďka jsem si jich fakt ani nevšiml, takže nejspíš jsem jich minul tak 10. Ježiš, co to je? Co to je za obludku? To je Squarish tohle, ale tohle je nějaký teda extrémně nasraný a narostený Squarish. Počkej, zkusíme trefit pana Squarishe. Aha, on je, počkej, jo, aha, tam můžeme trefit ten štít? Nějak? Vypadá to, že spíš jako ne, no.
Tak on možná spadne, až porazíme Skvorejša. A kde má zadek? Toto je zadek? Ne, tak to je asi předek. Jak to mám poznat? Víte co? Pomůžeme si, ne? Máme Carper Magicos Extremos. Aha, tak to nebylo tak těžké. A to je asi konec, ne? Jo. Zapovězený les jsme teda zvládli. OK. Taky jako je divné, že vám to ukončí prostě level bez nějaké cutscény, jenom prostě bum najednou nějaké statistiky a... Super zručný, to nevím teda, já jsem teda levý jak šavla reálně, ale dobře. Ježišmarja, těch kledeb je. 2 z 5 hub, 2 z 5 sošek, no tak to není zas tak hrozné. Na to, že jsem to celkem jako proběh. Decided to warn Cedric about the first Triwizard task. Dragons, that's the first task. They've got one for each of us. Tak, lekce pošukám u jeho okolí bradavic. Ještě 2 štíty k otevření další oblasti. Cože? To mi chcete říct, že já tam musím znova, protože mi chybí ještě 2 štíty? Cože, však to psalo, že 3 štíty potřebuji k otevření. Co? Tak, štítek by byl. Tady je karta. Hezky, tak to jsme to našli teda 2 věci velmi rychle. Tady? Ne, to se nezdalo. A tady je štít, kde jsem ho tady našel. Nevím, ale máme jich 8. Myslím, že mi to psalo jenom 2, že potřebuju. Tak to už by měly být asi všechny, co potřebuju. Můžu jít pryč z toho úrovně? Končit úroveň? Ano. Jak ještě 2 štíty? Teď jsem to teď sebral. Nebo to fakt musím dokončit ten level potom, aha. No tak to je super opravdu, to mám radost, že tady tahle ta hra nemá tuhle tu nejlepší a nejjednodušší vlastnost, že prostě vám uloží to, co seberete. Jo, tady je štít, a jak ho mám jako sebrat? Sem si musím dotáhnout tu kostku. No štíty ale nejsou na stejných místech, tak ty jsem asi sebral, a takže to musím ty velké sebrat asi. Tady už se nám to snad podaří. Pojďte pomoct, dělej. Už to sem tahneme 3/4 hodiny, tak prosím tě bys mohl být natolik dobrý a hodný, že bys dotáhl tu věc sem. A já mohl ten štít sebrat, díky bohu. To je super, ale ještě musíme sebrat jeden, pokud jsem to pochopil. To proběhnu nějak, nechce se mě tady štvát s těma štítama, teda s těma ohněma. Budem doufat, že to je někde tady dál, no dobře, je tady oheň, já vám strašně věřím, strašně moc mě to zajímá. Tam je, už ho vidím, tam je někde nahoře. Na to jde kouzlit, já to vím, na to jde normálně akvamenty by mělo jít. Aby vám to, hej, what? No to se naučíme asi až v bylinkářství, aha. Proto to nemůžu udělat. No jasně no, to se asi naučíme až později, že můžeme čarovat na květy, takže to teďka tady nejde. Tak napadlo, jestli by aj nešlo se vrátit do toho okolí bradavic, to bude možná jednodušší. Jestli stačí i štít z jiné lokace, nejenom z této, to by vlastně tak mohlo být, že? Zkusíme tuhle variantu, že vlezeme do okolí bradavic a tam by mohl být nějaký štít strašně blízko ještě, protože nic jsme tam velice nesebrali, my jsme tam sebrali jenom ten první vyloženě hned. Tady nahoře. No to já právě vím, že je tu ještě several shields. Shields teda. No. Ale. Byli byste tak laskaví? Tam vidím nahoře ještě. Ježiš, kde zas jsou? Kde si pojď? Já potřebuji Wingardium Leviosa. Ty z nás to tak učila v prvním ročníku, tak to zněla plnou hubu keců, kratiknutá, ale tady nic, že? Jo, to je malý štít tady akorát, aha. Jo, to můžu zase očarovat jedině tak, že tam budu dávat to kouzlo, co se naučím až bylinkářství, dělej, zmizni.
Klidně to vyjde přesně. Tak, tady už mě to asi nevyjde. Počkáme chvíli. A nevadí, já chci jenom štít. Já si jdu jenom pro štít, nic jiného absolutně nezajímá. Výborně. Co dělá? Tak je retardovaný úplně už, ale... On prostě kouzlí do té brány. Ten kretén. Pojďte sem, prosím, buďte tak laskaví. A seberme ten poslední štít, můžeme na toho draka. Tak šup. Šup. Vy než sem vylezete, tak já to snad i zhodím tu bránu sám. Nejhorší je, že je na to prostě potřebujete. Kdyby to bylo tak, že je nemusíte mít ty vaše společníky, jak to aj asi zvládnete. Ale vidíte, ten Ron než sem přileze, tak my bychom to i skoro stáhli. Pojď sem, ty retarde! Ona nás prostě čumí, chápete to? Teď je u toho zas Hermiona, ona to zas neudělá. Prostě pojďte sem oba dva. Ke kraji toho. Nechoď dolů! To nejde, vole, toto není normální prostě ta hra. Tak jsem se už nějak dokopal k tomu, abych měl teda nazbírané ty turnajové štíty. Nějakého důvodu se mi i tenhle level zapnul v mojí nepřítomnosti. Já jsem tu hru prostě hodil do lišty a ona se zapnula. Říkal jsem si totiž, že by byla tahle epizoda bez úletu dráčkovi trochu neúplná. Tady myslím, že taky můžeme nazbírat nějaké ty štíty tím, že budeme dostatečně rychlí. Nevím, jestli tady můžeme něco jiného, než se prostě vyhýbat a trefovat tady tyhle ty fazolovité kruhy, které nám mimochodem budou doplňovat životy, když bychom se poranili asi. Trošku mi tu nesedí to, že je tu převrácené vlastně to ovládání, že když mačkáte šipku nahoru, tak letíte vlastně dolů a opačně, a teď jsem se netrefil. Ono totiž i tenhle ten level, myslím, že můžete tady získat buď dva nebo tři štíty. Jeden dostanete samozřejmě jenom za to, že to dokončíte, a pak můžete získat jich víc a víc, ale my bychom byli rádi, kdybychom získali alespoň nějaký tím, že projdeme. Nebo respektive já už jsem ho získal, protože z nějakého důvodu mě se ta hra zapla a vy prostě, když nic neděláte, tak doletíte, akorát v blbém čase, no. Jauweis, tak teď jsem se zranil, ale naštěstí tu máme fazole. Aha, tak oni nedoplňují životy, přestože jsou červené, takže pozor na to. Takže nenarážet teda. Pozor, tady vezmeme ten modrý a letíme. Tak co, tady je červený, pojď, berem dolů, dolů, já jak je to obrácené to vládání, na to vůbec nejsem zvyklý. Tak, ahoj dráčku, nazdár. Tak, další fazole. Nemůžu nějak přidat, ne? Nebo můžu? Můžu něco dělat? Nemůžu. To jsem to teďka neskusil, jestli třeba nemůžu použít hůlku nebo tak, ale... Evidentně ne. Tak trefit, ne, já jsem netrefil to zrychlující kolečko. Protože tady, toto podle mě nebude zase tak náročné to dát na dobrý čas. Ta hra mi docela pomáhá sama totiž, když to tak sleduju. Že jsem se moc nemusel jako soustředit na to, abych se něčemu vyhnul nebo tak. Ovšem tyhle scenérie jsou pěkné, aspoň nějaká úroveň tady je taková, že vás opravdu potěší, protože takhle si obletět bradavice, to myslím, že v žádném díle nemáte možnost. Všem bohužel vidíte jenom exteriéry, no. Například tenhle most, který já mám velice rád. Z filmového i třeba pátého dílu herního, tak ten si tady neužijem. No tak je taková pohodička, ten drak nikde. Wow, ahoj, tady seš. A to vypadalo, jako kdybychom před ním ani neprchali. 2 minuty 45 sekund. Ukaž, teď bude ten náš pád na střechu, je to tady taky? Ne, ne, letíme někde tady do říti do jeskyně. Jestli si dobře pamatuju na konci. To jsem strašně pomalý. Jo, bacha, na vodu nesmím taky, jo, dobře. T-
Tak, teď jsem to ale zandal. Teď jsem hodil těžký speed. To jsem netrefil, jak to, že jsem netrefil tam ten kruh předtím, že ten jsem musel trefit. Tento jsem teď trefil, tak nevím. Tento taky. Pojď, modrázka. Je tady takový asi hodně zajímavý hitbox, protože častokrát si myslím, že jsem ho úplně v pohodě trefil, ale ono ne. Tak pojď. Jsme safe. Stříbro, hezky, získali jsme ještě štít, takže řekl bych, že tak po těch... Po ty 3 minutky by to asi mohlo být na ten ještě jeden, ale tak dobré, že jsme další získali, protože v příštím levelu to budeme zase muset pozbírat. Já jsem nějaké pozbíral v okolí bradavic a tak a vím, které mi ještě chybí. Tak, konečně se mi podařilo zakončit tu druhou část. Opravdu je to nepříjemné tím, že musíte tyhle ty původní mise prostě procházet a sbírat v nich štíty. Tady u draka to asi bude čistě o tom čase, nevím, jestli se tu dozvíme něco, asi ne. No já každopádně doufám, že se vám tohle video líbilo. Opět bych vás poprosil o nějakých těch, dejme tomu 300 lajků pro další epizodu a příště se podíváme do koupelny Prefektu. A později ještě na bylinkářství a pak nás čekají turnajové úkoly, které budou zatím nepřístupné, takže uvidíme, kolik budou muset nazbírat štítů, to se uvidí. Zatím se mějte a doufám, že se uvidíme i u nějakého příštího dílu tohoto let's play, anebo případně u Potrovy hodinky či magické sedmičky.